tomu, abyste mohli vybudovat komunitu spolupodnikatelů, tak potřebujete místa, kde se ti lidé nacházejí. Mezi ty místa patří v reálném životě velké města, v digitální podobě jsou to sociální sítě. Jak využít ve svůj prospěch sociální sítě a především Facebook, jak tam dělat kontaktování tak, aby bylo efektivní. Tohle a další informace, tak na ty se podíváme v následujícím videu. Sociální sítě jsou fenoménem 21. století. Je to obrovský sociální kapitál, vytvořené potenciální práce, která v podstatě může začít pracovat pro vás. Jak využít tenhle ten sociální kapitál, spoustu lidí, kteří tam jsou zaregistrovaní a využívají sociální sítě, a aby začali pracovat pro vás, tak na to se podíváme za chviličku. Existuje spousta borců, kteří mi napíšou hnedka e-mail o tom, jaký dělají biznes. Napíšou mi celou prezentaci a odešlou to. V podstatě je to první krok, který udělali špatně. To, co mě vždycky zaskočí, je když otevřu Facebook, svůj profil a vidím tam dalších 5-10 lidí v žádostech o přátelství. Tyhle ty lidi jsem v životě neviděl a oni čekají jenom, jestli je označím jako přátelé nebo nikoliv. Bylo by vhodné, kdyby mi aspoň napsali: ahoj Bohdane, rád bych se s tebou seznámil, a udělali nějaké první oslovení. Pamatujte, takové prvotní kontaktování se zapíše do podvědomí toho člověka, který kontaktujete, aby si o vás uvědomil, jestli jste dobří nebo nedobří. Jak oslovíte vašeho potenciálního uchazeče o váš biznis nebo o vaše přátelství na Facebooku, to záleží o tom, jak to velmi chytře uděláte. Nejhorší způsob je poslat pouze žádost o přátelství. Proto člověku většinou ze začátku napíšete, uvedu příklad: ahoj Bohdane, zabývám se síťovým marketingem a vidím, že máme něco společného. Uvítal bych zajímavého člověka, jako jsi ty, ve svých přátelích. Tak to kontaktuju já lidi a poté odešlu žádost o přátelství. Větu končím jednoduše: odklikni prosím přátelství ve svém facebookovém profilu, aby jsme se mohli poznat. Ve chvíli, kdy se přihlašuju znovu na Facebook a vidím, že již člověk je v přátelství, že odklikl mé přátelství, tak určitě neděláte první krok, ani já ho nedělám, a to je to, že ho nezačnu oslovat svým vlastním biznisem. Existuje takové pravidlo: zaujměte se člověkem a on se zaujme vás. Položte mu otázku a uvítejte ho ve svých přátelstvích. Vítej, Martine, na jejich přátelích, jsem rád, že jsi se stal mým přítelem nebo kamarádem tady na Facebooku, a rád bych se zeptal, čím se zabýváš, jaký děláš biznis, a nejideálnější je, když mu ještě zalajkujete nějaké fotky. Tento člověk velmi rád, protože jste se zaujali, vám začne říkat to, co dělá, čím se zabývá, a mnohdy udělá tu chybu, že začne první prezentovat svou vlastní firmu. Všechno si vyslechněte a poté můžete tyto informace využít ve svůj prospěch. On se vás zeptá, co děláte vy za biznis, zaujme se v tu chvíli vámi. Řekněte mu: víš, není na předmětem dnu, abych tě hnedka prezentoval na to, co dělám, čím se zabývám. Bylo by vhodnější, aby jsme se trošku poznali, protože já dneska nehledám úplně všechny lidi do svého biznisu, protože tam všechny nepotřebuji, hledám opravdu jenom schopné jedince. Děkuji za tvé přátelství a příště si určitě napíšeme. Zatím se měj, měj se krásně. Další komunikace je, že komunikujete s člověkem a píšete mu v podstatě znovu a píšete mu v podstatě následující text. Ahoj Martine, posledně jsme se spolu bavili jsme se i o tvém biznesu, jenom se chci zeptat, kdyby existovala možnost, jak vydělat spolu ještě více peněz, a kdybych v budoucnosti něco zajímavého potkal, chtěl bys být o tom informován mezi prvními? Borec píše ano, chtěl nebo nechtěl. Jestliže napíše, že nechtěl, odepíšete mu: beru to na vědomí, i přesto, kdyby náhodou něco mimořádného se objevilo, tak tě nakontaktuju a můžeme se potkat a o této příležitosti povykládat. Poslední komunikace, to je taková sale, můžeme to nazvat sale, v podstatě, že prodáváte tomu člověku něco, píšete jednoduše: ahoj Martine, vzpomínáš si, jak jsme spolu hovořili o tvém biznisu a já jsem ti sliboval, že jak bude něco mimořádného, že si zavoláme a napíšeme nějaké informace. Ona píše ano, výborně, posílám ti svůj Skype, bylo by vhodné, aby měl kontakt i na sebe, pojďme se domluvit, že se potkáme na Skypeu, na schůzce nebo skočíme spolu na kafe. To je poslední krok kontaktování na Facebooku. Pamatujte na to, technika kontaktování, která se osvědčila třeba i na burze, je ve třech základních krocích. První krok je canvas, druhý krok je anti-sale, třetí krok je sale. První krok canvas znamená nakontaktovat. Kontaktujete člověka, získáváte na něm nějaké kontaktní údaje, odklíká vám přátelství na Facebooku. Anti-sale. Anti-sale je komunikace, komunikujete s tím člověkem, poznáváte ho, on vám prozradí něco o sobě a vykládáte strašně hodně otázek, abyste ho poznali. Nic mu v této chvíli neprodáváte. Utvrzujete se pouze o to, že kdybyste v budoucnosti měli nějaký zajímavý biznis, tak zdá by ho zajímalo dozatáhat informace mezi prvními. Třetí krok je sale.
je sale. Sale už je samotná nabídka. Navazujete na ty předchozí komunikace, vzpomínáš si na to, jak jsme se bavili o tom, že když bude něco mimořádného, že si zavoláme, že se nakontaktujeme, aby si měl ty informace z první ruky, ano, borec říká ano a děláte samotný sale a kontaktujete toho člověka v podstatě už čistě za účelem zaregistrování nebo setkání se na určité schůzce. Zhrnu to dohromady, canvas, anti-sale, sale. Canvas, kontakt, prvotní kontakt, anti-sale, zajímáte se o člověka, nic neprodáváte. Sale, tlačíte člověka, aby byl na schůzce, kde mu vysvětlíte, o co jde, nebo na nějakém setkání.